Vítejte v Praze Michlích. Je zde klidné místo s dobrým parkováním pro vaše bydlení. Byt o dispozici 2 plus KK, který vám představím, měl původně dispozici 3 plus 1. Kuchyňská linka vybavená všemi spotřebiči. Obývací pokoj s balkónem orientovaným na západ. Byt je napojen na zařízení chytré domácnosti. Ložnice s velkou vestavěnou šatnou. Nová koupelna s rohovou vanou. Byt prošel rekonstrukcí před 4 lety. Těším se na vás na prohlídce bytu.